Vážení a milí přátelé, my tady máme opravdového chudáčka Micínka. Micínek, který měl vlastně spoustu událostí vlastně za sebou, ale i před sebou. Nemohli jsme ho kdysi přijmout do útulku. Úplně bravurně se o něj postarali člobrdíci z původní lokality. Dali mu zázemíčko, dali mu léčbu. My jsme v útulku vlastně přišli na to, kde jsme nabídli alespoň to, že můžou přijet na kontrolu k nám. Zjistili jsme, že má aktivní formu toxoplazmy. To jsme vyřešili. Nicméně, že v podstatě měl znísaná ouška, do kterých nebylo vidět. Když se přijelo na další kontrolu, bylo uzřejmé, že tam vidět lze, že je to zbavený hnisu a v obou ouškách byla výplň, byly tam prostě útvary. A tak vlastně Kocourek podstoupil, to už jsme si ho přebírali, CT vyšetření hlavičky, ta horší strana mu byla odoperována a hloubkově, ne vždy se musí zasahovat hloubkově do oušek. Jedna strana byla již odoperována, ta horší, byl tam polyp. Může se stát, že v druhém oušku je nádor. Ale my, dokud nebude chlapeček stabilizován, nemůžeme se vrhat do další operace. On nám sice papá, ale byly mu přidány další silné léky. Nemůžeme se zbavit obrovského zánětu v tělíčku. A bojíme se, protože nevíme, co je v druhém oušku, takže on obrovský průjem, diagnostická laboratoř potvrdila bakterie a já nevím, co všechno, parazity a tak dále. A to všechno je běh na dlouhou tráť, takže my musíme doufat a věřit, že všechno bude dobré, ale je to jeden z nejobávanějších pacientů současného srdíčkového útulku v současné době a opravdu je nutný říct, že je nám jakoby těžko, protože víme, že tam je tisíc přidružených okolností, že ten průjmík bude muset vyřešit. Samozřejmě nemusí se vyřešit průjem, může tam být nespecifický zánět střev a tak dále. A je to běh na dlouhou trať. Dokud nebude jasněji s takovýmhle zánětem, který on má v tělíčku, nikdo ho vlastně nasál, nevezme, druhé ouško by se řešilo, až by byl kluk v pořádku a my doufáme, že k tomu dospějeme, protože víme, že se stát může úplně cokoliv. Mějte se krásně, přátelé, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.